přes 6 milionů. Je to někdo z těch pouličních závodů. On se do vězení nevrátí. No, tohle rozhodnutí bude jen a jen na něm. A tvoje rozhodnutí, Vraje, nebude, za který tým se nakonec postaví. Nic neohrozí operaci víc, než když se ze zločince stane nejlepší kamarád. Je to Fiesel. Jseš Fiesel? Rychle a zběsile. V pátek ve 20:20 na Nově.